Nemohlo by být současně to, abych třeba, nevím, moderovala někde nějakou relaci a do toho se prostě takhle jako slíkala na sociálních sítích a mluvila o vibrátorech a tak, no. Vlastně cílem té sítě je úplný opak toho, co je Instagram. Já jsem tě do ní zval a ty jsi tam přijel. No já jsem viděl, že jsi... Počkej, zval. Nechce být real. Teď si něco ujasníme, jo. Teď jsem se poprvé setkala s T-front střihem, což je vlastně... tanga zepředu, bych to měla jako popsat. Aby zadek byl v teple, že ta silnější část je vzadu. No, takže... Počkej, jako je... pro muže nebo pro... Ne, pro ženy. Takže to je pro mě jako novinka, to bylo hodně jako pro mě. Počkej. A nemusí, tak se jenom otočíš ty, co jsou správně, ne? A nebo ne, když to máš špinavou jednu stranu, tak to ty... A tu kolu si zdal dost daleko. Ještě kousek. Zero limits. Tak, doufám, že nás někdy bude Coca-Cola sponzorovat. Tak jo. Vítejte u dalšího podcastu Nuly sobě. Vítejte znovu a znovu. Dneska to uvádí Peťa. Ne. Uvádíš to ty teďka. Musíš to uvádět ty, protože vždycky to uvádí ten, kdo je blíž k hostovi, který k nám přišel. Ok, takže vítejte u dnešní epizody Nuly sobě. A dnes přijala pozvání Kara. Ahoj, Karo. Ahoj. Ahoj. Vítám i diváky, posluchače. Máme velkou radost, že jsi přijala pozvání. Já moc děkuju. Já už jsem o tom přemýšlel další dobu, že bychom tě mohli pozvat. Tak mě překvapilo, jak mile vlastně si odpověděla, takže jsme rádi, že se takhle dorazila. A každopádně budeme mít dneska zajímavý témata. Ty jsi taková propagonistka ženského sebevědomí a spodního prádla a vlastně si pamatuju jako influencerku. Můžeme vlastně i přiznat to, že se už nějaký pátek známe, ať se jako úplně aktivně nevídáme, ale kdysi to bylo velmi intenzivnější, protože tehdy jsme zakládali nový studio na Karmelicky, ještě za Mockup Space, tak si vlastně dvakrát přišla na klaudačku. I s Láďou. To ani nevím. Vlastně i v rámci Insta Hero, že jo, v kterým jsem působila, reality ano, show, ano. Tak jsme měli jednu z výzev, kde jste figurovali, takže jste nám předávali i nějaký vaše know-how, což byla vlastně reality show pro influencery onlineová, takže i tam jsme se pronuli. Je to tak a vlastně se ještě dělal v agentuře, pro kterou já jsem vlastně dodával práci a zároveň jsem tam dělal taky v té firmě, ale ne úplně v té konkrétní agentuře. Takže to ani Mikuláš neví. Ne, vůbec. Spoustu společných zážitků. Ano, a vlastně jsme byli jednou i na nějakém festiáku, že tam byl vlastně Mike a další lidi z agentury a tam se přespávalo na hotelu. Pamatuju, že jsme tam všichni skákali do bazénu a dávali jsme si chill. Takže možná proto i to pozvání bylo tak jednoduché. Přestože jsi vůbec nevěděla, že jsme teď zero. Takže přišla náhodná pozvánka do podcastu a až potom aha. Nemuseli jsme přijeli za čínskou zeď, aby jsme usilovali o to, aby vlastně si dorazila. Takže to můžeme přiznat, že se trošku tak jako známe a tím, že já tě vlastně od té doby, co tě znám, tak tě sleduju na sociálních sítích, tak vím přibližně, co tak jako děláš, aspoň z těch socek. Každopádně nás jako bude zajímat, co děláš i mimo ty socky. A mluvím celou dobu já, že Maša? No, já tě znám jenom z těch socek, takže a vlastně jenom z Girls Without Clothes. Takže... Ano, a tam vlastně ještě je, tam, o tam teď možná lidi budou doznat. Mm-hmm. Je to zajímavé vlastně pozorovat, když se setkám s někým, kdo mě nějakým způsobem od někud zná, někde viděl, tak ty směry, jak se to prolíná, někdo mě viděl na Nově, někdo mě viděl právě, znám mě z fotek Girls Without Clothes a bere mě jako modelku a někdo z toho Instagramu, no, takže se to tak jako míchá. Já jsem dlouho říkala, že jsem taková kreativní všeho chuť a je těžký se asi jako charakterizovat jedním slovem, no, takže... Prostě... Takže nemáš teďka užší specifikaci té osoby nebo toho tvýho směru? Úplně ne, no, řekla bych prostě, že jsem jako kreativní tvůrce a jako ten influencer je takový jako zavádějící, protože spousta lidí to má spojený dneska s tím, že... Kdo je influencer, tak prostě se fotí na Instagram, dostává spolupráce, bere za to peníze, dostává věci zadarmo a
a tím to končí, no. Takže, takže jako to je opravdu jako hodně omezený popis toho, co ta práce může obnášet a myslím si, že když to někdo dělá dobře, tak je to daleko zajímavější, pestřejší a je to opravdu jako full-time job, takže. A dá se říct, že tě vlastně jako živý obsah, který tvoříš, anebo, nebo to máš z nějakých jiných ještě aktivit, co, co děláš? Teďka aktuálně, jak to je, tak určitě, protože já jsem 3 roky vlastně pracovala na Nově, což byl moje hlavní zaměstnání, takže ty sociální sítě byl k tomu jenom doplněk. A další aktivity, jako nějaký focení pro značky, jako modelka, vlastně i spolupráce třeba s Kio, takže jako ambasadorka. Takže to jsou takové jakoby věci, které byly po straně. Mm-hmm. A teďka jsem vlastně na Nově skončila, odešla jsem, takže teď už se věnuju opravdu jenom tomu obsahu, tomu tvoření toho obsahu. A je to tak, že ne všechno sdílím a tvořím i obsah vlastně na míru třeba pro nějaké značky a firmy. S tím, že my jsme ještě zapomněli zmínit, že hodně promuješ vlastně i spodní prádlo, na který se zaměřuješ. A vlastně i tě lidi můžou najít pod názvem na sociálních sítích Karla Slingery. To jsi to řekl docela dobře. To jsem byl fakt zvědavý, jak to přelouskáš. Ono je to správně lingerie. Ale jako spousta lidí to má tak jako zafixovaný. No, to lingerie je takový jako utahaný. Zkouška mi angličtí. Já jsem byl zvědavý, jak si to poradíš. Já si myslím, že to je z francouzštiny, jsem na tohle slovo, tak proto je to tak jako jinak. A svádí to k tomu to říkat jako Cara loves lingerie. A já jsem to občas taky tak jako řekla. Pak jsem dostala přes prsty od nějakých jako tak já si jenom doma přes prsty ukazoval. Ne, to je úplně v pohodě. Ne, jako. Poradil jsi s tím obstojně. Dobře, já nemám televizi už 7 let, takže já tě znám jenom z toho obsahu. Aha. Vůbec jsem nevěděl, že jsi byla na Nově. Jo, tak jako to je úplně v pořádku. Hlavně, že někde člověk, že nikdy na sebe jako narazíme. To asi myslíš si, že ti pomohlo moderovat na Nově? Minimálně jako v tvý osobnosti, že jsi teďka víc jako známější u některých lidí? Nebo ne? Známější. Ono je to asi těžký, protože každá ta platforma, nebo řekněme každý to médium, má nějakou svoji cílovou skupinu a nejsem si úplně jistá, jestli se to vždycky jako prolíná. Já teda na Nově jsem pracovala v online oddělení, takže žádný jako televizní věci, jako jsou prostě zpravodajství a tak, kde se člověk objevuje jako normálně v televizi, tak já jsem spíš jako dělala ten online, takže jsem si vybírala i projekty, které mě byly jako blízký, jako jestli tady můžu zmiňovat názvy těch pořadů. Určitě, tady můžeš jíst prostý slova. Tady se můžeš. Okay. tak třeba zrovna teďka běží Love Island, tak já jsem dělala minulou řadu, nebo Survivor, potom Doku Reality mě bavily jako takový ty s lidma prostě normálníma malý lásky, my se nový domov a tak. Takže s normálníma lidma myšleno, ne s celebritama, ne, že by jako byly nenormální, ale takhle. Takže jsem si vybírala tyhle ty lifestyleovější projekty. No a těžko ale říct, no, třeba u toho Love Islandu asi ta cílovka je podobná, jako třeba lidi, co mě sledují na Instagramu. Ale u toho Survivoru třeba si myslím úplně ne, nebo u tady těch Mise Nový domov a tak, takže se to kolikrát asi mohlo i míjet. No. To rovnu si říct, že člověk pozná, kdy je slavný tím, že ho rozebírá bulvar. Byla jsi někdy rozebíraná bulvarem? Já jsem čekala, jak to dokončíš tu větu. Čekala, jestli řekneš třeba, že člověk pozná, že je slavný tím, že ho lidi jako poznávají na ulici. To si myslím, že další, je dost, druhá zkouška by. To si myslím, minut. Že je dost jako přeceňovaný, protože je asi těžký, možná ty. Tak v médiích se rozdělují ty celebrity na ty jako skupiny, jako Ačková celebrita, Bčková celebrita, tak jako... To jsme tak Gčko. Co je poslední písmeno ABCD Z? No. Generace Z. Takže často asi ty lidi třeba z toho instáče můžou žít v nějaké jako bublině, protože se obklopují těma lidma, který je znají, ale jak říkám, ty cílovky jsou fakt různý, takže jako... Pak může přijít studená sprcha, když jako člověk zjistí, že třeba není tak známý, jak si myslel. Ale teď jsem ztratila nic. Jakože třeba vyjde ven a nikdo ho nepozná celou hodinu.
taky z toho nervózní. Nikdo nechce autograma. Co je? Ne, prostě těch lidí dneska, co tvoří a co jako mají takovou tu iluzi té slávy, jako je strašně moc, ty sociální sítě s tím fakt jako zamíchaly. A celkově se týká vlastně stírá ta hranice, kdo je opravdu známý, protože dřív to opravdu byl jenom někdo, kdo se objevoval v televizi. Hmm. A teďka s těma sociálníma sítěma, to jsou prostě lidi, kteří mají miliony následovníků. A tak ono se jim říká jako pseudo-celebrity, že jo, tím, co jsou na sociálních sítích. A fakt jako stačí někomu třeba půl roku, rok a stane se z něj celebrita oproti těm hercům a opravdu těm jako ačkovým celebritám, který to budujou celý rok, který to budujou celý život, tu kariéru. Takže. Tak třeba ti, co vlastně tě budu považovat už za známou, tak si můžu koupit tričko vlastně s tebou, že jo? Fotku na zádech přes GVCčko jsem viděl teďka. Mm-hmm, mm-hmm. Tak ti můžu hrdě nosit ještě na zádech a říkat, že nosí celebritu. Ale já bych to nebrala tak jako, že hele, Kara je známá, tak si koupím tričko s ní. Určitě se jako nepovažuji za známou, to úplně jako kdybych měla říct, tak to fakt si nemyslím, že to určuje to číslo na těch sociálních sítích nebo tak. Ale správně si asi trefně popsal, že u nás v Čechách asi i jinde po světě to opravdu je tak, že když se o tobě zmiňuje bulvár, tak lze tě považovat asi za celebritu. No. Ale taky to může mít i pětší život, protože ten bulvár o tobě může psát nějakou dobu, když se třeba některý holky stýkají s někým známým a pak se s ním rozjedu a už ta holka třeba jako nikoho nezajímá. Takže když v tom bulváru se objevuješ pravidelně, tak asi jo. Asi se dá říct, že jsi známý. A na jakých všech sociálních sítích jako se hodně angažuješ? Já teďka aktuálně tak. Instagram byl hlavní, to vlastně byl i důvod, proč jsem si založila sociální sítě, to spodní prádlo, jak jsi na to narazil, protože já jsem hledala nějaký téma, kterýmu bych se mohla věnovat. A když jsem přišla na to spodní prádlo, tak s tím přišel YouTube, Instagram. Potom... A na YouTube nejsi už aktivní, co jsem... Už ne, no. Ono to zabírá strašně času tvořit na ten YouTube. Ale čísla tam máš docela jako obstojný. A jen by mě zajímalo, jestli spíš tě sledujou lidi jenom kvůli tomu spodnímu prádlu, jakože se na to podívají chlapi a jenom, že se chtějí prostě podívat na hezký tělo. A nebo jestli tam máš opravdu jako sledující, co to vyžadujou, aby se jako inspirovali a něco, k něčemu se třeba přiučili, že se tam dost často jako zmiňuješ na nějakých jako konkrétních věcech, jak čeho se vyvarovat, na co si dát pozor při nakupování. Já bych řekla, že to je takovej zajímavý mix, že vždycky jsem to měla na těch sociálních sítích pade na pade, pade ženy, pade muži. A z obou dvou skupin se objevují někteří, kteří si jdou pro radu, kteří se o těch věcech chtějí bavit. Z mužů jsou to třeba chlapy, kteří chtějí poradit, co pořídit svoji přítelkyni. Nebo samozřejmě jsou mezi nimi i chlapy, kteří jako si chtějí psát v různých třeba sexuálních věcech a tak, protože mají pocit, že jako u mě uspějou. Nebo jsou to chlapy, který, nebo muži, kterými fanděj, kterým se líbím, tak mě sledují prostě, že se na mě hezky kouká. Ale jsou tam mezi nima i chlapy, není jich málo, kteří si přijdou prostě pro radu. Hele, Vánoce, hele, Valentín, chci koupit svý ženě něco hezkýho, nebo chci, aby moje žena nosila něco hezčího, aby měla hezčí prádlo, jak to začít doma řešit, nebo co bych měl prvního třeba jako pořídit, koupit, abych nesáhl. A v tomhle tam dokážeš poradit, jo? Jo, určitě, no. Tak jako není to třeba takový, jako kdybych dělala nějaký osobní konzultace, kdybych fakt jako... A neuvažuješ o ní? No, jako občas mi to prolítlo hlavou, že bych jako si udělala nějakýma nějakou... vyhazovačema u vchodu. nějakou hodinovou taxu a prostě vyrazila s lidmi jako do nákupáku a normálně jim jako posloužila jako nákupčí prostě, no, jako toho spodního prádla. Ale byla to vždycky jenom myšlenka, u tý to skončilo. Vezmeš si igelitku s Albertu a hodíš tam do toho spodního prádla. Nevím, to musíš by... z IKEA, že jo, aby to... tu modrou. Právě tu velkou. Nevím, jestli by to mělo takový úspěch, no, vždycky to byla jenom taková jako myšlenka a to. Ale to jsou teda jako ty muži a u těch žen to je... Někteří si chodí pro inspiraci, že taky mají rády spodní prádlo jako já, taky sdílíme tu stejnou vášeň, takže ke mně koukají, co si pořídím a pak se třeba inspirují, že si to kupují taky.
Často se inspirujeme i navzájem, že mi třeba i oni jako říkají, hele, znám tenhle e-shop, tak na to mrkni, tam jsem si jako vybrala. No a pak jsou to holky, který mě sledují a chtějí prostě nějak poradit, no. A často se to týká i jako různých intimních věcí, protože ono jsem zjistila, že to není opravdu jenom o tom spodním prádle, ale to spodní prádlo se týká věcí ohledně těla, věcí ohledně sexu, věcí ohledně jako toho sebevědomí a přístupu vlastně k tomu svému tělu. A... Co intimní téma to? No, že prostě jako... Červená, agresivní. Proto máme tu červenou, no. Že prostě holka fakt napíše jako, hele, mám problém prostě třeba s holením v intimních partiích. Poraď mi prostě, jak to děláš ty, že koukám na tvoje fotky a vypadá to prostě, že máš jako třeba hladký třísla, když to řeknu vyloženě jako na féra, tak jako holíš se nebo chodíš na depilaci, kam chodíš na depilaci, poraď. Jo. Takže to jsou jako, ty lidi vlastně sami tvořej nebo rozšiřujou ten svět kolem toho a ty témata, což je hrozně jako zajímavý, já jsem za to ráda, no. Že to opravdu není jenom o tom, že by na mě čuměli jako jaký mám prsa, jaký mám zadek a tak. No. Jako je fajn, že tohle to zmiňuješ, protože tím, i když tebe vlastně jako znám a sleduju tě dlouho, tak by mě vlastně až do takovéhle hloubky nenapadlo, že vlastně děláš ještě to poradenství, že lidi se ptají, kde jsi nechala depilovat jako třísla a podobně. Jo. Mě jako chlapovi to nenapadlo na to, to se zeptá. Ale je to zajímavé, že vlastně tam nějaká ta poradní činnost jako je a může to být jako pro některý lidi jako i spasitelný. A málem bych zapněla na erotické pomůcky sexuální. Což a to furt hodně promuješ? Nebo máš ještě nějakou spolupráci? Jo, mám trvalou spolupráci vlastně formou barteru s jednou zahraniční firmou, která má nádherný designový pomůcky, má široký výběr a hlavně má normální ceny, protože tady u nás v Čechách, na e-shopech to celkem jde, ale když budete prostě, nevím, jako do Erotic City, tak jako za vibrátor 5000 se zbláznili. Jako mě tam já jsem třeba ještě nebyl. Já jsem jim taky říkal, že se zbláznili. No. jako na ty Vánoce to člověk jako asi dá, plásne se přes kapsu, ale mě to přijde úplně zbytečný, protože fakt jsou tady značky, které dělají daleko dostupnější věci a člověk si toho může vybrat víc za víc peněz a i to líp vypadá a má to víc. To jsou vlastně i takové jako úsměvné historky, když potom týpek jde třeba do toho sex shopu a no já bych chtěl jako nafukovací panu, ale je to pro kamaráda. Jo, no. A to je další věc, rozbíjení těchto tabu, no, což mě taky hrozně jako baví a provokuje a jsem hrozně ráda, že teďka už vlastně nejsem na nově a můžu fakt se bez, o těchto těch věcech bavit bez omezení a vlastně bez cenzury a prostě tak, jak to je, protože to lidi nejvíc oceňují, ale když děláte prostě v takhle velké televizi, tak řekla bych, že se to jako úplně nenosí, no, tady ty jako kontroverzní témata. Tak oni si to i asi hlídají, no. Hlídají si to, no, a myslím si, že ani já bych nikdy jako nemohla směřovat, nemohlo by být současně to, abych třeba, nevím, moderovala někde nějakou relaci a do toho se prostě takhle jako slíkala na sociálních sítích a mluvila o vibrátorech a tak, no. A nebo to je tou dobou a třeba časem to přijde. A já jako moderování a celkově v těch médiích mě to dalo strašně moc. A ráda bych se k tomu třeba někdy jako vrátila. Teďka prostě chci prozkoumávat jako jiné věci a mě to vůbec jako nechybí, to sebevyjádření, protože ty sociální sítě jsou k tomu úplně skvělý. Můžete si říkat, co chcete. A i tento podcast je skvělý. Přesně tak, všechny tady ty jako možnosti. Takže to mi jako nechybí, ale to moderování a celkově jako ten svět těch médií je pěkný, zajímavý, ale člověka to prostě omezuje, no, nebo člověka jsou tam jako nějaký mě mantinely, no. Tak ono, jako ty témata jsou dost jako hraniční, některá společnost to odsuzuje, když se někdo jako ukazuje veřejně. I když já teda osobně tě furt nepovažuji, že bych tě nějak měl zahrnovat do nějaké jako nižší skupiny toho, že jako z pornografie a tak dále. Já třeba tebe furt vnímám jako na úrovni nějaké jako profesionálky, která přesně jako jenom jako promuje, aby ten svět byl trošičku hezčí, protože co si budeme, když by každá žena měla trošku jako tvý ženský třeba jako odvahy, nemusela by jako vystupovat takhle veřejně, ale alespoň doma k tomu muži, tak si myslím, že ten svět je o něco trošku jako růžovější. No, to asi souvisí s tím sebevědomím těch ženských, ne, že spousta určitě jako no. spousta slečen, holek a tak dál, tak si i z dospívání jako sebou berou různé věci,
co si chovají v sobě, že to, že se třeba potom za sebe stydí. A mužský mozek není úplně nejkomplexnější věc na světě, takže pokud se mu líbíte oblečená, pravděpodobně se mu budete líbit i slečená, ale stejně, já jsem se o tom bavil s Péťou mojí právě, že kolikrát, a to jsem netušil, že holky mají problém jako mít třeba rozsvíceno večer při nějakých intimních záležitostech, že se za sebe stydějí. Takže já to vnímám takhle, že je to hodně, hodně v nich, a tvojí myšlenku bych trochu přetransformoval, že možná kdyby se jako míň styděli, ale ne vůči ostatním, ale za sebe, ano, ano. Tak ono to pak to obecně to vystupování a všechno ostatní jde spolu s tím. No. Já jsem zase zabřet... Jordan Peterson totiž o tom mluví, že humři to mají podobně. Humři, když se jdou pářit, tak oni se takhle začínají narovnávat a který humr je víc narovnaný, tak většinou vyhrává. A ono... lidská psychika funguje dost podobně, takže ten, kdo se víc narovnává a je vlastně tak ten, zvlášť jako u mužů, jako větší alfa, jako samozřejmě dá se říct. Tak, řeč těla, že i to, že vlastně uděláš tohle a vypadáš narovnanější, mužnější, sebevědomější, tak to spouští biochemické reakce v tvém mozku, který ti třeba jako zvyšují dopamin, takže se cítíš líp. Jo, že ono to má hodně, hodně společného i... A jak ty se cítíš? Ty totiž v těch podcastech jsi takový hrbáč, většinou hodně až pomalu na podle. A ono v sedě to netěžko. Protože ty vole, já jako mám sedět takhle, aby mě nebylo slyšet? Ne, tak ono to jako samozřejmě nutí trošičku se... Ne, já se hrbím toho z toho sportu, já jsem furt takhle, že jo? Jo, a nebo prostě necháváš tu dominanci vždycky na tom... Tak. A na tom hostovi. Já tě nechci převyšovat, já se snažím srovnat. A už to skončilo zase u mě. Jsme zabředli trošku jinam. Zabředli. Já jsem to chtěl říct s tím sebevědomí. Ne, tak to je, jak se říká, ne, že se máš ráno podívat sám do sebe, na sebe do zrcadla a na sílu se třeba jako usmát, mm-hmm. i když ti do smíchu není, ale přesně nějaká chemická reakce, prostě mozek vnímá, že se směješ a prostě pustí ti tam nějaký jako hormon, který prostě ti jako vylepší náladu, že jako tady ty věci jako fungujou a já si určitě myslím, že jako řekl si, ono to zní to vtipně vlastně se přirovnávat takhle jako k humrům, mm-hmm. ale zrovna z té zvířecí říši si myslím, červená. Že člověk se může dost jako inspirovat, no, protože jsou to vlastně až jako primitivní věci častokrát. Mm. Buďte jako sloni. V porcelánu. S chobotem nahoru. Humři. No to je tak, jak jsem se dozvěděla já něco nového. Super. O tom je velká knížka. A zítra storyčko, buďme jako humři. to by si zasloužil nějaký vlastní hashtag. Myslím si, že to dokonce první pravidlo v knížce 12 pravidel pro život právě u Jordana Petersona, že narovnejte se nebo něco kvíli se toho jmenuje. Ne, tak určitě v tom to má obrovskou jako roli, když i ten člověk jakým způsobem stojí, tak i podle toho se jako cítí a celkově. No, ženské sebevědomí, no, to je. Třeba Karo, já si ještě pamatuju na náš rozhovor, kdy jsme jeli na jednu produkci, kde vlastně si se přiznala, že kdysi si neměla vůbec třeba nějaký jako sebevědomí, že to došlo až časem vlastně díky Láďovi. Určitě, určitě. To je takové, já hrozně tady tu cestu svoji ráda sdílím, protože lidi mají rádi příběhy s happy endem. 13. komnata. Přesně, tady ty, jako, protože se s tím prostě můžeš totožnit, když vidíš někoho, kdo je krásnej, úspěšný, sebevědomý, talentovaný, všechno mu vychází, tak ono to může být trošku depresivní, takže každý je nás málo, no. Přirozeně. Ty, já už ani nevím, jaký to je být na té druhé straně. Tak, ne, v pohodě. Člověk musí trošku s nadsázkou, že jo? Takže super. Musíme ty lidi taky bavit, že jo? Ano. No, takže lidi prostě se rádi takhle jako stotožněji s nějakým tvým jako příběhem, s tím, že to prostě nebylo vždycky růžový. A dává jim to chuť, naději, že prostě každý to může jako zlepšit. A je to tak, no. Nebylo to vždycky tak. Já jsem od malička byla taková, že jsem se ráda ukazovala na všech mojich fotkách. Prostě z dětství mě uvidíte v babičky šatech, v oběšená nějakýma šperkama, v tom jsem tahala lobičky. V čem? Oběšená. Ne. Ověšená, nebo se to tak podá říct. Takže já jsem od malička byla taková jako parádnice, takže tu touhu se jako ukazovat, předvádět jsem jako měla v sobě od malička. Nějak zakořeněnou. Zakořeněnou, ale ono to nestačí, to je strašně málo. A zakládat vlastně to sebevědomí jenom na tom vzhledu, jenom na tom
egu, protože já si fakt myslím, že jedna věc je mít velký ego a druhá věc je být opravdu sebevědomý. Že to ego může mít člověk fakt obří, může machrovat, může se předvádět, může jezdit v drahém autě, může mít i dobrou práci, ale vevnitř je takhle malinký. I na venek. Někdy. Může to souviset samozřejmě. Se říká, na jaký auto takový... Není důležitý, jaký máš auto, ale jaká ruka z toho koupá. Jo, tak určitě jako to je další téma, že si lidi kompenzují jako to sebevědomí nějakýma materiálníma věcma. Ale když se bavíme o té sebehodnotě, tak spoustu těch lidí ji nebude mít nastavenou dobře. A troufám se říct na 99%, že to jde všechno z výchovy. Takže pak člověk, je to vlastně dost na hovno, když to řeknu na rovinu, že člověk vyjde na svět jako nepopsaný list, nebo možná trošku popsaný, protože něco mu jako je daný do toho vínku, jo, že já jsem taky se od malička ráda předváděla a nebylo to tím, že bych to u někoho viděla, že bych měla třeba starší ségru, která by to dělala, nebo tak. To prostě asi je nějak jako v té osobnosti zapsaný. Ale ta výchova dělá strašně moc, takže to, jestli ten člověk, jestli z něj vyroste prostě sebevědomý člověk, který nemá tendenci si na lidech něco kompenzovat a mít pocit potom, že se cítí líp, tak to prostě je tou výchovou. No, co vidí doma, jestli rodiče se mají rádi, jestli se k sobě hezky chovají, anebo vyrůstá, nebo prostě z rozvedené rodiny, rodiče na sebe řvali, měli nějaký konflikty doma, podváděli se třeba. Tak tohle všechno, když ten člověk vidí, tak většinou si pak nese nějaké jako problémy do toho života. A pak má zbytek života na to, aby to všechno narovnával. Jo? Takže je to takový jako vlastně jako škoda. No. Myslím si, že by si, když se někdo pořídí dítě, tak by měl fakt přemýšlet nad tím, jakým je pro něj jako potom vzorem. No. Je to... A co jsem tak četla, tak je strašně málo jako času na to, že to dítě ovlivní strašně rychle. Třeba do 7 let, vlastně do 8 je snad jako hotovo. Jo? Že prostě do 8 let to dítě je to vlastně nejintenzivnější, kdy vnímáš tady ty jako věci. A to, já jsem slyšel, že do 3 let to dítě vlastně můžeš ovlivňovat to, jaký bude vlastně i charakterově. Že samozřejmě je možný, že i do těch 8 let, ale že už jako v prvopočátku je hrozně důležité, jakým způsobem prostě se k němu taky jako chováš a kde vyrůstá. Já jsem to třeba viděla i doma, právě to souvisí s tím, jaká teda jsem jako byla, proč jsem třeba neměla takový sebevědomí na začátku. Mám pocit, že rodiče vždycky jako mají pocit, že to dítě, když je malý, tak to nevnímá, to nevidí, z toho nemá ještě rozum, jasně. Můžeme tady na sebe řvát a vlastně to dítě, jako, když se zavře do pokoje, tak jako ho to nějak neovlivní. To je bullshit prostě. To dítě vnímá strašně moc věcí a paradoxně si myslím, ještě dřív, než začne vůbec mluvit to dítě, tak už spoustu věcí nasává a vnímá a ovlivňuje ho to, takže... Očividně, já nechci lidi rozdělovat na hezký a ošklivý, jo. To je kravená. Ale očividně ty, budeme tomu říkat v uvozovkách, ošklivější, třeba jako ženy, nebo ne úplně podle magazínu a tak dále, tak mají asi lepší výchovu, protože oni se nestydějí si vzít mini kraťásky, mini sukně, takhle jim to tam přetejká a potom vidíš hezkou holku, která je zabalená a která ani nemá jako vlastně jako sebevědomí. No, ale ono to není jenom o tom oblíkání, no to právě chci jako narazit, že vidět holku, která se nestydí si vzít mini kraťásky, neznamená, že to je sebevědomá holka, protože já jsem to měla stejně. Já jsem byla taková jako Já jsem lákala na tady ty všechny věci, jo, že jsem se upravovala, že jsem se začala hrozně brzo malovat, líčit. Volavka. Volavka, jo, že prostě jsem si uvědomovala tu svoji ženskou stránku, uměla jsem s tím velmi brzo jako pracovat a uvědomovala jsem si jako brzo, že ty chlapy jako na mě koukají a že mě to může dostat někam, jako to, jak vypadám, jak působím. Ale všechno je to taková vlastně hra. A jenom za to schováváš to, že vevnitř seš rozbitej, slabej, máš komplexy a je to podle mě fakt jako o tom egu. Jo? To ego si můžeš nafouknout, jak chceš, můžeš se prostě takový divadlo, ale vevnitř seš prostě slabej a jakmile přijde do toho života někdo, kdo zaútočí na tu tvoji slabou stránku, tak se prostě v minutě se sypeš a je po tobě. Jo? A je úplně jedno, jak skvěle vypadáš, v jakým jezdíš autě, jaký máš plastiky a různý další jako povrchové věci. Takže to, že ty holky mají tu odvahu se třeba nějak oblíct nebo působí odvážně,
neznamená, že vevnitř mají tu svoji sebehodnotu. Máš spoustu holek, který jsou nádherný, prostě ostatní holky jim závidějí a nechávají se sebou zametat. Mají vztahy, které jsou toxický a ty chlapy s nima zametají, což je ukázkou toho, že ta holka není opravdu sebevědomá. Takže to prostě byl i můj případ, že jsem měla právě před mým přítelem, s kterým jsem teďka 8 let, tak jsem měla příšerný vztahy, chlapi se ke mně chovali hrozně. I když jsem vypadala, řekněme, stejně na úrovni, jako vypadám teď, ale byla to taková jako maska. No, já jsem si myslela, že to stačí a že se mi nemůže nic stát, že to stačí, že prostě, když to budu jako dělat, že jsem sebevědomá, budu upravená, takže to je jako v pohodě. Ale stejně mě ten grázl vždycky něčím jako dostal, protože si myslím, že lidi jsou jak puclíky a když ty máš nějaký bloky a komplexy, tak vlastně k sobě přitahuješ partnery, který mají taky nějaký komplexy, ty vaše problémy do sebe zapadají. Jednoduše vysvětleno, když ty máš komplex a stavíš se do roli oběti, tak sobě budeš přitahovat ty rany. A vlastně to zapadne jak pucle do sebe. Jo? Takže ty vaše komplexy se vlastně jako doplňují a teprve až když s tím začneš nějakým způsobem pracovat, nějakým, jak se říká dneska, tak jako oblíbeně, jo? Rozvoj a sebeláska a tohle, už to má takovou negativní nálepku tyhle ty věci. Šoký zaklínadla. No. Ale ono opravdu tam pod tím jako něco je, no. Akorát je potřeba to rozvést a za všechno jako... může Harry Potter. Každopádně hanba všem mužům, co se nedokáží... K ženám chovat laskavě. A to je taky ale součástí výchovy, že jo? Takže ono vlastně, každý z nás vyjde na ten svět jako nějak neovlivněný, jak jsem říkala, nepopsaný list. Takže když budeš prostě chlapa, nebo když bude syn vychovávaný k neúctě k ženám, nebo v neúctě k ženám, a vedle toho vyrůstá někde nějaká holka, která je vychovávaná k tomu, aby se chovala jako oběť, aby muži sloužila a tyhle dva se pak potkají, tak máš založeno na slušný problém. No. Takže u obou je to prostě... I tak je to hamba. Je to hamba, no. Ale já jako říkám, vždycky jste v tom vztahu dva, takže buď se ty, když je holka prostě, který se nedaří třeba, tak jako ona se může sebrat a se sebou něco dělat, jít třeba, jak jsem chodila já, na emoční rovnice a cítí, že s tebou není úplně něco v pořádku, že máš jeden toxický vztah za druhým, nemůžeš najít kluka, který by se k tobě choval hezky, měli byste krásný vyrovnaný vztah, tak jsem s tím začala něco dělat. Vyhledala jsem odbornou pomoc, která mě vyhovovala. Pro každého to může být něco jiného. Někomu stačí, že bude cvičit jogu, někdo bude meditovat, někdo bude chodit k psychologovi. Já jsem chodila na emoční rovnice. U mě to zabralo a myslím si, že ten mozek je v podstatě jak počítač, jak nějaký hardware a máš tam nějak pospojovaný ty synapse a když někam jako chodíš, někdo se ti věnuje, tak dokáže ten mozek rozpojit ty špatný synapse a postupně třeba pospojovat správně, jako když přeinstaluješ prostě... Windows, modrá přesně, obrazovka. Přesně. A je to samozřejmě cesta, je to na dlouho, ale všechno si myslím, že se dá odblokovat a změnit. Akorát ten člověk musí chtít, no, musí mít odvahu si přiznat, že není všechno úplně... růžový a že s tím chce něco dělat. Přiznat si ten problém. A je úplně jedno, jestli je to žena nebo muž. U těch žen je to asi jednodušší. Ty chlapy, jak jsou takový jako siláci. Tak bez tak všichni to... muži byli takhle malincí jako ženy, že jo? Jo, já bych to asi nerozdělovala, no. Jako... Ne, jakože chlapy, že jo, v té děloze a tak dále, tak nejdřív nemají ty pindíky, že jo? Až potom. No. Všichni máme vagínu a pindíky až potom. Jo, ne, fakt všichni máme stejnou možnost se sebrat a ze sebou něco jako udělat a říct si o tu pomoc. Říct si, hele, potřebuji prostě, hej, mám bordel v hlavě, potřebuji si ho prostě uklidit a najdu si nějaký způsob, který mi vyhovuje. A pak člověk směřuje k tomu, že má prostě v pohodě vztahy a mně se to osvědčilo. Já jsem věděla, že takhle pokračovat dál nemůžu, že to prostě nemůžu hrát jenom na ten vzhled a na to, že prostě se dobře obleču a namaluju, to je strašně málo, to prostě jako nestačí jenom dobře vypadat. Takže jsem začala pracovat na té vnitřní stránce. No a do toho jsem pak poznala právě mýho přítele a najednou jsem viděla, jak to všechno hezky funguje, jak ten vztah může být úplně v jiných věcech. Takže tady je ukázka toho, jak by všichni měli začínat sami u sebe nejdřív. Hmm.
o tom to celé. Proto jsem jako... třeba začal chodit na akupunktur, aby chodil víc vláčnější. A tak jak přijdem na ten svět, přijdem taky sami, ne? V páru nebo v nějakém vztahu, že jo? Odejdem taky sami, jo? Nemůžeš čekat, že tě ten druhej jako spasí, že tě zachrání, že mám bordel v hlavě, prostě jebe mi, ale až se najdu nějakého kluka, tak ten mě jako spraví. Prostě to jako se nestane, že jo? Většinou myslím si, že málo kdy ten partner dokáže jako nějak pomoct nebo jako s tou psychikou. Nebo možná tak jako nasměrovat, no ale... No, nasměrovat, tak to Láďa udělal. Láďa mě skvěle nasměroval, ale nedokázal mi pomoct on, protože on je zaujatý, on je v tom vztahu se mnou, takže on mě nedokáže vidět jako ten psycholog prostě nezaujatě z dálky a takže je to těžký, no, v tom vztahu se léčit navzájem. Navzájem, když oba dva mají nějaký problém, tak to je podle mě jako těžký, no, že se navzájem vlastně jako furt střídají, ale Láďa žádný problém extra neměl, takže to pro něj bylo dobrý, měl dobrou výchozí pozici, že já byla jediná problémová. takže mě nasměroval, pak už jsem to zvládla sama, no. Ale je to cesta, je to rozhodně jako nadlouho, no. To vlastně, promiň, jsem tě do toho skočila. Ty no, celou dobu mlčíš. Tak... Já jsem se chtěl právě zeptat, jestli já hodně mluvím, já se omlouvám. Jestli si myslíš, že ti ty sociální sítě v tomhle nějakém jako spravování sebe sama pomohly nebo ti spíš jako škodily v tom? Asi to nejde takhle rozdělit rozhodně, ale je to přínosný, ať už člověk si zvyká třeba na to přijímat kritiku od lidí, to člověka rozhodně jako posiluje. A pozorovat vlastně sám sebe, jak se snažíš, jaký obrázek se snažíš vytvořit o sobě na těch sociálních sítích. Jo? Pro mě je to třeba cesta bejt fakt jako jedna ku jedný, tak jak jsem tady s váma, prostě, jak jsem s kamarádama, jak jsem doma s přítelem, tak bejt opravdová i na těch sociálních sítích. Spousta lidí se tam snaží vytvořit nějakou jinou verzi sami sebe, tak jak by oni chtěli jako a přitom doma breči do polštáře. A doma breči do polštáře, no. Ale tak proč ne? Jako lidi, každý je jiný, lidi jsou zajímaví, různorodí a lidi třeba rádi ty polohy střídají. Já taky nemám jako jednu polohu. Ani v posteli, ani na sociálních sítích. Prostě taky tě po každý baví jako něco jiného, že jo. Někdy prostě vstaneš a chceš být prostě sexy domina a někdy prostě vstanu, vemu si šeltovku, mikinu a chci být prostě jako klučičí typ, jo. Takže jako... Já jsem jenom v Kamasu 3, když už jsme u těch poloh, viděl polohu Vysavač, se to jmenuje. To je normálně jako heroický výkon a nedokážu si představit, že bych to je nějaká jogínská pozice. Ne? Nevím, no, ale nedokážu. To jeden si... musí být nějak hlavou dolů, ne? Jako, ano, že ano. Jeden, a vysává koberec u toho. Ano. Ale to jako musíš být fakt asi jako zpevněný atlet a dost jako kreativní, no, v těch věcech. Ale jakože takhle a vysávat s ní, nevím. No. Tak to jsem si jenom vzpomněl. Takže já jsem se chtěl na ty sítě zeptat z toho důvodu, že vlastně teďka je rekordní počet sebevražd mladých lidí. Jo. Hodně se tomu dává za vinu právě sociálním sítí, kde oni se porovnávají s tím nejlepším a nejkrásnějším životem ostatních, protože tak se prezentují, což samozřejmě není pravda. Ale pro ty mladý, já nevím, už ani nevím, co já jsem za generaci, jestli Y nebo Z, kdo ví, ale prostě, že ty mladý generace tím hrozně trpějí tady tím, že se porovnávají vůči těm ostatním. Naši rodiče nic takového nikdy neměli, že jo? To prostě jenom si slyšela o někom, že něco dělá, ale nevidíš to naživo. Tak dřív to asi fakt bylo tím, že se porovnávala jenom s těma celebritama, jo? Tady s těma lidma, který byli v televizi, tak to byly nějaký ikony, nějaký jako vzory asi, ke kterým člověk mohl vzlížet, mohl být jako, mohli pro ně být jako inspirací nebo lidi, kteří se třeba objevovali v tom bulváru. Dneska je to jiný, no. Dneska ty mladí lidi, my jsme se ségrou o 11 let a vidím, jak ona je s tím strašně ovlivněná a vlastně už ona vnímá úplně jiný věci, než jsem vnímala já v jejím věku, protože má přísun k těm sociálním sítím, takže v tom pubertálním věku, kdy se třeba jako snažíš nějak identifikovat, přijdeš, nevím, na střední školu nebo potom na vejšku a koukáš teda, jak vypadají ty okolo a jestli ty zapadáš nebo ne, jestli teda chceš být jako přidat se k ním, anebo se naopak trhnout a být super originální, tak ty sociální sítě dokážou v tom asi jako zamíchat. No.
pak ty holky brzo třeba začnou s plastikama, protože mají pocit, chtějí si jako hned jako něco kompenzovat. To mají všichni kačeři huby, já to nemám rád těch holek. Hmm. No, jako tady ty všechny věci to asi určitě ovlivňují jako negativně, no. Ale zase, ty sociální sítě sami o sobě jako nic nezmůžou, jo. Tam prostě to, že se na ně nahrnuli lidi, kteří tam tyhle ty varianty a verze ukazují a koukají na to lidi, kteří pravděpodobně to sebevědomí třeba mají nějak pošroumaný a vlastně se porovnávají, protože člověk, který je v pohodě, tak se porovnávat nebude, no. Nebo bude trošičku, ale neovlivní ho to do té míry, aby se zabil. Jo. Má ten zdravý rozum, no, se kterým dokáže. Udrží to prostě na nějaký rovnováze, no. Ale člověk, který to sebevědomí úplně jako nemá, nebo tu sebehodnotu správně nastavenou, tak věřím, no, že ty sociální sítě a ten tlak je obrovský, to určitě. Asi jako v zahraničí, když u někoho vidíte, že mladí lidi nebo ve vašem věku, vy teprve máte svoji první práci a vidíte u někoho, že on už si jezdí na dovolený, jezdí si v drahý káře, že je prostě snový život. YouTuber. Tak si říkáte, co dělám špatně. Jako, no přesně, pak chtějí být všichni youtubeři. Jo, je to... Ale člověk musí furt být nohama na zemi. No. Je to tak. Jako dneska se dostat do depresie je velmi jednoduchý. A i dospělej, zdravý člověk s tím může mít někdy jako dost jako problém, protože těch faktorů, co ho můžou dodatečně ovlivňovat, i spousty. Ono, mě to totiž napadlo, protože i když vemu příklad jako to, jak to, co vlastně ty dáváš na ty sítě, tak ono stejně bude hrozně záležet na tom konkrétní člověku, jak to bude vnímat, i když ty máš ty nejhezčí, nejčistší úmysly, že chceš ostatní ženský inspirovat, aby se cítili sami dobře, kupovali si prádlo, ve kterých se cítí jako sexy a tak dál. A teďka dva lidi, jo? Nebo dvě mladé holky. Jedna je na tom, jak jsme řekli před chvílí, jako hlavově OK, synapse správně zapojený a řekne si, tyjo, to je super, tou se inspiruju, chci být takhle sebe vyrovná, tak na tom začnu jako makat. A ta druhá, tyjo, ta je tak pěkná, takhle nikdy nebudu vypadat, nemá to cenu, jako víš, že to jsou, ty vlastně děláš furt to samý, máš jenom jako ten nejhezčí úmysl, ale stejně, jak si to každý ten člověk přebere, jak je hrozně na něm, jo, že kolikrát se vlastně hanějí jako influenceři za to, co jako dávají ven, že dávají jenom ten nejhezčí život a pak lidi jsou z toho v depresii, protože takhle nežijou, ale stejně to je na těch jednotlivých lidech. Tak, no. Jak si to jako sami přeberou, ano, sobě, ano. Že to je vlastně hrozně nevděčná práce, co děláš. Je to tak, no. Člověk musí jako, teď mi napadá, jako ukázat prostě správně tím prstem, jo. Není to vina těch sociálních sítí, protože není to ani vina jako těch lidí, co tam dávají. Každý si tam může dávat, co chce, ale nikdy neovlivníš to, jak ten tvůj obsah budou vnímat ostatní. Přesně tak někdo ho vnímá úplně v pohodě a někdo si to přebere a má chuť se jít podřezat prostě, jo. Ale to ty nemůžeš jako vědět, nemůžeš prostě... To je prostě už ta druhá strana, no. Ten do toho jako přijímá a máš, to je na něm. No, máš dost často nějaký hejty a tak? Nemám úplně hejty. Jako, myslím, dost výjimečně. A já ráda s lidma diskutuju. Samozřejmě, když mi někdo napíše, seš prostě, nevím, seš levná, nevím, něco, tak s takovými lidmi nemá cenu se vůbec bavit. To vlastně jenom jim dáš to, co oni chtějí, když jim odpovíš, oni se chtějí hádat, chtějí prostě nějakou... Tu svoji pravdu. No, chtějí ten konflikt, tak to já se jako učím prostě jim to nedávat, i když strašně se chci obhajovat a tohle, což furt ve mně je. Člověk, který se pak obhajuje, tak taky vlastně... Chtěla bych být na té sebehodnotě jako na takový úrovni, abych vlastně neměla vůbec to nutkání tomu člověku odepsat. Aby mi to bylo úplně jedno, protože to je jeho boj, že on se chce se mnou hádat. Jo? Ať už má jakýkoliv důvod, já jsem tomu člověku nic neudělala. Že jo? Ale ráda s lidma diskutuju, když mi někdo napíše prostě takhle dlouhou zprávu, že třeba mě sledoval, ale teďka na mě změnil názor, protože... Tak já se s ním prostě pobavím a snažím se zajímat jako proč a člověk dostává zpětnou vazbu, což je jako fajn, to je důležitý, že jo. Pak se nestane to, že žiješ v bublině a myslíš si, že jsi slavnej, když nejseš, že jo. Takže zpětná vazba je určitě super, ale nějaký jako hejty kvůli tomu, že se slíkám, oblíkám, to, že se to nelíbí, tak na mě nekoukej, že jo, což spousta lidí jako nechápe, že jako to je jejich problém, jestli koukají na někoho, koho vlastně nesnášej, jo.
Tak ono dneska online hejtovat je tak jednoduchá věc, že dokážeš hejt napsat do několika vteřin a vlastně jenom to takhle pošleš a ani si nedokážeš uvědomit, jak tím můžeš třeba ubližovat té druhé straně, jo, která třeba není až tak silná a je to jenom prostě myšlený třeba i kolikrát z legrace, jenom přesně, že chtějí vyvolat konflikt. Jo, ty lidi prostě někdy mám pocit, že dělají jenom to. My jsme se o tom s mojí Péťou bavili v podcastu právě, jak je to jednoduchý hejtovat. Jsi na TikToku mimochodem, nebo ne? Ne, ale chci se tam, dlouho jsem to jako to, protože mi to přišlo jako sociální síť pro mladší, než jsem já, ale postupně jako měním názor a chci si ho jako ještě založit, no. Ty vole, teď divoký západ, kamarád, tam se dějou věci. Víš, že můj kamarád a ter Robin Veselý má docela známý podcast tady a zval si na svůj pop-up Hynka Medřickýho, člověk, který se věnuje světlu, aby lidi líp spali, aby je nevlivňovalo umělý světlo, prostě aby jim zlepšilo život. A on ti říkal, tyjo, Hynek se tady na TikToku snaží šířit o světu, jak se mají lidi chovat ke světlu, aby měli lepší život. A lidi mu tam na TikToku píšou, chcípni, víš, vůbec mě to nezajímá. A to podle mě prostě píšou přesně ty děcka, no, jo, takový ale věc, co si užívají, že mají tu moc prostě někomu napsat něco ošklivého a na ulici by to pravděpodobně neudělali. No. My jsme tam s Peťou dali úryvek z našeho podcastu, kde ona mluví o tom, jaký má jako názor na úlohu ženy v rodině. Že má jako takový staromodní názor, ale že jí to tak vyhovuje, protože to viděla jako u svých rodičů. Mm. A několikrát zopakuje, že je to jako její pohled na věc. Těch holek, který tam psali, že to má úplně jako špatně všechno a že takhle to není a že ženský taky budou kariéru, i když to tam zmiňujem. To bylo třeba 20. Na Instagramu to byl jeden člověk, kdo se na to zmínil. No, víš, že mám pocit, že na tom TikToku tě budou lidi hejtit mnohem jako víc. Z nějakého důvodu je to jako nutí to tam mnohem víc komentovat, než na jako jiných sociálních sítích. No. Zajímavý. No, to by bylo určitě na to rozebrat od nějakého psychologa, kdo by se podíval jako na nějaký větší procento, jestli teda na TikToku je velký procento mladších uživatelů, než na tom Instači a ty mladší lidi mají tendenci víc vyjadřovat ten názor, nevím. Bylo by zajímavý vypnout sociální sítě třeba na jeden den všude. To bylo v Rusku, že jo? To, no, tak v Rusku tam vypli všechno. No. To byly ty vole, tam se Jak psali ty blogerky, jako že se vlastně tím živí a jsou z toho špatní a co budou dělat. Jako to je hustý, no. To je hustý, jakože když je fakt někdo na tom má založený, že ho to jenom živí, jenom tohle, ze dne na den prostě můžeš být milionář a ze dne na den nic, prostě jsi nula, nikdo tě jako nezná. Co teď jako? Co tě živí, Karo? Teď jsou to sociální sítě jenom. Teď je to tvorba obsahu, teď jo, no. Takže já se teďka jakoby chystám na takovou jako novou etapu jako svého života, takže tím, že jsem skončila na Nově, tak teďka se věnuju těm sociálním sítím plus našemu projektu cestovatelskému, který máme s přítelem společný, protože máme rádi Rakousko, takže všechno je to v onlineu, no. Všechno je to v tom, v tomhle prostředí. A co se týče třeba toho Rakouska, vy tam hodně promujete nějaké jako ubytování, je to tak, ne? Celkově se snažíme jako přiblížit lidem tu destinaci, že to má opravdu jako hodně co nabídnout a když tam pojedeš, tak je to prostě plně hodnotná dovolená a můžeš jet prostě k moři někam do zahraničí anebo můžeš jet do Rakouska k jezeru a chodit na tury a užívat si ten čistý vzduch a my Rakousko milujeme, my jsme tam chtěli mít hrozně nějaký zázemí, takže to je takový náš společný projekt s tím, že přítel se věnuje webu a máme kolem toho taky sociální sítě, takže takový jako rozmanitý je to. No. S tím YouTubem u mě, mě to mrzí, že jsem to tak jako zahodila, protože nebylo na to tolik času, když jsem začala dělat na Nově. Ale taky jo. Prostě teď, když na to mám jako čas, tak postupně bych to zase chtěla jako některý sociální sítě nový přidat a to no. A vlastně víc naplno intenzivně se věnovat těm, co už mám. Takže Instagram, YouTube, TikTok bych si chtěla založit a teď jsem nově vlastně měsíc přidala OnlyFans. No. Takže to je hrozný, kolik těch sociálních sítí člověk jako musí udržovat. Je to šílený, no. Jakože s každou, kterou přidáš, tak jako můžeš všude rozhodit ten stejný obsah, no, a nebo se můžeš zamyslet nad tím, co která síť potřebuje a to už je jako šílený, to je fakt jako, můžu od rána do večera jenom vytvářet obsah. To je na půlku do mozku. No,
je to vlastně zajímavý, že jsi opustila, i když třeba jenom na chvíli jako YouTube, dál dělala Instagram, že jo? Protože my to máme, s Peťanem považujeme YouTube jako za mnohem hodnotnější sociální síť, než třeba Instagram. Jestli jsi změnil názor, tak se musíš ozvat, ale... Ne, proto mlčím, souhlasím. Protože čekám, co z tebe vyleze. No, myslíme si, že ty lidi jako na YouTube jsou mnohem ochotnější vlastně opravdu jako sledovat to, co tam jako přidáš. Jo? Že, je to brána jako televize. No, že lidi tam obecně tráví jako dost času nejenom tímhle, jo? Že scrollujou, ale že se reálně koukají na ty věci, které jako chtějí. Takže kdybych si já měl jako logicky vybrat jednu, kterou dělat, bez ohledu na to, jak jedou algoritmy zrovna a jen, tak já bych třeba konkrétně měl YouTube. Já též. Proč přestala dělat YouTube? Kvůli tomu času, jenom proto. Já ten YouTube mám hrozně ráda, bavil mě ten obsah, který jsem tam dávala, ty lidi to taky bavilo, měla jsem tam videa, které měly, mám tam milionový video, mám tam videa, prostě, které mají desítky, stovky, tisíc zhlédnutí a taky to spektrum těch témat, které jsem tam mohla rozebírat, bylo hodně zajímavý. Tam jsem dostávala trošku bídu za to, že mě chtěli sledovat zahraniční fanoušci a vlastně prosili, ať tam jako dávám titulky, takže na tom trošku to jako ztroskotalo, že mě zašli sledovat a když jsem nevyslyšela jejich prosby s titulkama, tak zase odešli. Co fanoušek, to šéf? To byla taková achilová pata. No. Je to tak, no, to je prostě jak v obchodě, jak se říká, ne, co zákazník, to pán. Mm-hmm. Nebo náš zákazník, náš pán. Jo, tak to stejný jako to, no, jako je těžký se zavděčit každému. Ale když chceš být úspěšný na těch sítích, tak musíš ty fanoušky jako poslouchat. Když jsi hudebník, tak taky musíš dělat hudbu, kterou chtějí lidi poslouchat. No, jako, takže to je stejný. No. Takže no, ten YouTube, mě tam fakt prostě to mám, že mě to jako mrzí, že jsem s tím jako sekla, nebo že jsem to přerušila. Takhle, no. Tak ono hodně YouTuberů má jako svoje editory, aby to sami nemuseli jako... řešit, jo. Může být, no. To tam jsem se jako na tu úroveň jsem se úplně nedostala, to by asi to, ale spíš jde o to, že udělat post na Instač nebo udělat nějaký reelsko, tak jako zabere míň času, nemusíš nad tím tak přemýšlet. K tomu YouTube jsem si fakt musela psát jako scénář, o čem teda budu mluvit. Máš tam, nevím, 10-minutový video, točíš ho 3/4 hodiny, půl hodiny, pak ho 2 hodiny edituješ. Jako zabere to prostě dost času, no. Takže... To my víme. Někdo edituje celý den. No, samozřejmě záleží, co děláš, no, jakože. Ale jsou tam asi hodnotnější fanoušci, který do tebe investují svůj čas, a i tvůrci podle mě musí vyžadovat nebo vykazovat větší kreativitu než na ten Instač, protože prostě jako pěknou fotku mít jak každý dneska s tím telefonem, ale natočit video 10-minutový, kdy lidi 10 minut bavíš nebo je něčím zaujmeš nebo je něco učíš, to už vyžaduje prostě nějaký skill, co musíš být. V dnešní generaci musíš zaujmout každý 3 vteřiny. No, když si to prý bylo každých 8 minut. Se to zkracuje, no. To je brutál, že? Tak to musíš, Miky, pořádně dobře sestříhat, uděláme nějaký clickbaity tady. No teďka na YouTube hrozně frčejí ty shorts, nebo jak se to jmenuje, ne? No. Takže to tak. Ono to je prostě, začal s tím TikTok, tak to okopíralo Instagram, teďka YouTube, ono to vždycky se jako točí. A vždycky pak vystane úplně opak, takže teďka nejrychleji rostoucí sociální sítě BeReal, kde naopak máš... Vlastně cílem té sítě je úplný opak toho, co je Instagram. Já jsem tě do ní zval a ty jsi tam přijal. No já jsem viděl, že jsi... Počkej, zval. Teď si něco ujasníme. Peťanova pozvánka spočívala v tom, že mi přišel odkaz bez jakéhokoliv vysvětlení. A to bylo všechno. Takže jsem nepochopil, že mě zval. Rychlá doba, není čas něco vysvětlila. Prostě klikni, podívej se, máš vteřinu na to se rozhodnout a jedeš. No, ale že právě cílem té sítě je jako ukázat ten reálný život těch lidí. A já si stejně věřím, že ty lidi, kteří to mají, tak některý procento z nich je celý den připravený, namalovaný, ready na to být v ten nejhezčí moment. Máš ty filtry, co tě už upravují. Taky pravda. A se nemusíš ani malovat. To potom vidíš před a po. Znáš to, ne? Ty filtry, co používají ženy na Instagramu nebo na sociálních sítích. No jasně, tak používám, no. Tak to mi začneme taky používat. Já občas, víš, že pracuju a slyším. Oh, lásko, já bych vypadala tak hrozně hezký, kdybych měla červený vlasy a pyhy. Víš, tam ten filtr na to. Já i pyhy klidně půjčím, ale... A to lidi strašně baví, tak ono je to hravý, že jo? Ono je to jako to. Protože se nechceš namalovat, jak si pustíš filtr a vypadáš jako kočka. Mm-hmm. No,
No. Je to pak těžší třeba se, taky zase pro ty slabší povahy, je to pak těžký se pak se sebou identifikovat a být furt v pohodě s tím, jak vypadám, jako reálně, když jako si to vyzkoušíš tady na těch filtrech a vidíš tu hezčí verzi sama sebe, tu vzhledovou, taky je to dost challengeující. Dneska randit na sociálních sítích je hrozně těžký. Vždycky se říkalo, že nechoď po diskotéce se ženou k sobě domů, protože nikdy nevíš, jak vypadá, že tam je to přítmí, že jo. Ty diskotékový světla. První rande musí být v bazénu, to je prostě... Ale jedině, že by si se ráno vedle ní na ní díval přes ten filtr. Ale až vyjdou Google Glass, ty jo, jo. Ty chytrý brejle, tak už můžeš si hodit filtr na všechno. Bude v pohodě. Takže věčně krásná a věčně krásný budeš. Mm-hmm. No, tak to funguje v ten první moment, že jo, když se ty lidi vlastně seznamujou, tak na sebe nějak koukají. Máš nějaký preference, který prostě nevím. A to na diskotéce není vidět, že jo? To jenom vidíš, že obrys, to asi je dobrý. Není vidět, no. A člověk, když je pak ještě trošku připitej. Myslíš si, že se ještě chodí na diskotéky teďka? Já si myslím, že lidi se už neseznamujou na diskotéce. Já si taky myslím, na Tinderu asi. Já jsem teda jako 100 let za opicema, jsem 8 let zadaná, takže já nevím, jak se dneska lidi seznamujou, ale od všech svých nezadaných kamarádek slyším jenom Tinder. Hmm. Tinder. Bys byl na diskotéce sám. A jenom bych flirtoval s tím barmanem tam a díval bych se na něj přes filtr. No, já myslím, že chodí do klubů teďka, když už. A ještě jsou takový ty zajímavý kluby, jak máte jenom ty sluchátka a jak vám pouští tu hudbu. Jo, to jsem tichý. Tak jednou jsem byla v Plzni. A ty vidíte ty backstageový videa, jak je ticho a jenom jak tam vržou ty boty. Každý si pustí ten svůj nějak kanál, ne? Že si to můžeš jako... Asi taky, nebo pouští všem stejně. Já jsem byla na něčem, že jakoby si mohl pustit tři různý songy a vlastně svítila barva, takže si viděli, jestli ten člověk poslouchá tu stejnou jako ty. To. Tam jsem byla zrovna se svým ex a vždycky jsme měli jinou barvu každý, takže možná to něčem vypovídá. A to se nedá, jak je tam to ticho, jenom ty podrážky, jak tam skřípou, tam nějak hejbou. Někdo si zpívá, vej do toho. On je třeba zajímavý, když si pustíš film bez zvuku, nebo horor bez zvuku a vlastně ty vnímáš daleko víc třeba ten herecký výkon, neovlivňuje tě hudba, zvuky. A jednou jsem se takhle díval, já nemusím úplně horory, mě se o tom zdá. Vypneš jeden smysl úplně. Ano. A díváš se na ten horor a vlastně jenom teď se tam něco objeví a jenom na to koukáš, vůbec to s tebou nic nedělá, takže na té diskotéce nevím, no vlastně. Když tam potom nemáš ty sluchátka, tak se můžeš docela i bavit na tom baru. Pak si to právě natočíš a budeš mi virální TikTok. To jsou ty lidi, co to natáčejí, že jo, tak nemají ty sluchátka. Ale Karo, jak jsi se dostala k focení GVCčka? K focení GVCčka, já jsem vlastně šla, byla jsem oslovená přes Instagram, jako přijít jako modelka na focení spodního prádla pro jednu tvůrkyni, která má svoji značku, menší, a ona v tu chvíli měla svoji značku a vlastně zároveň navrhovala pro Girls Without Clothes jako návrhářka. Já jsem šla fotit pro ní, její, tu značku, ale jako fotografa tenkrát měla právě Martina Fajkce, zakladatele a majitele GVCčka, takže on mě viděl na tom focení, no a ukrad mě, jako modelku. A ty vlastně děláš ambasadorku teďka? Jo, oni vlastně začali tady s tím ambasadorstvím asi rok a půl zpátky. A tím, že se známe asi 5 let už, tak jsem byla dobrý adept na jednu z ambasadorek. No, takže. Tam se mi líbí u tebe, jak vlastně Martin s sebou nafotil tu sérii u té motorky. Mm-hmm. Ale je to teda dost jako už, je to nějaký pátek, co se to dělalo. Mm-hmm. Ale musím říct, že tam jako vystihnul fakt hezky jako světlo, i dobrá mašina, dobrá žena a celkově jako ty kompozice jako byly fajn. To vím, že tehdy jsem jako říkal, že to jako má moc hezký. No, Martin, jedna věc je, že Martin je prostě super talentovaný jako fakt jako fotograf i jako tvůrce, on i jako ve videu je, si myslím, že prostě má tam ten cit, vidí to, má cit na tu editaci potom a fakt v tomhle jako dostal do vínku jako dost, si myslím. A i co se týče toho marketingu, vždycky tu značku jako uměl dobře jako promovat a uměl, si myslím, odhadnout správnou míru té kontroverze, která byla potřeba. Takže Martin je jedna, která skvělý tvůrce a fotograf. A druhá věc je, že
máme jako super vztah, jakože fakt jsme jako kámoši, takže je mezi náma si myslím dobrá chemie, jaká by měla být mezi modelkou a fotografem. Takže si důvěřujeme navzájem, on ví, co ode mě dostane, já se s ním cítím dobře, takže to, že asi je to na těch fotkách vidět, no. A známe se, fotíme spolu fakt dlouho, z začátku jsme fotili hodně spolu často, takže mě využíval často jako modelku, takže se to asi promítá na těch fotkách, no. Že celkově jako já mám tu vazbu na to GVCčko jako velmi silnou a není to jenom o tom, že jsem na těch fotkách, ale že tam je prostě i ta vazba, ten vztah jako k němu, k tomu, jak vidím, jak se ten brand vyvíjí za ty roky a teď už je to jako slušný. No. A je tam velká tlačenka ze strany žen, že by chtěli být taky jako vlastně modelkou. Asi jo. On jednou za čas udělá nějakou jako výzvu, že hele, hledáme nový holky, nebo jedeme fotit do Berlína, pošlete nám fotky, chceme nový tváře. A ten zájem si myslím, že je jako obrovský. Ale tak celkově se to mění. Když jsem začínala já, tak si vybírala jako určitý typy holek, rozmanitý, zajímavý. Teďka je ten trend takových těch jako i jako plus size a takový jako třeba jako zajímavější typy, aby prostě se na tom e-shopu viděl nejenom sami XS modelky, ale i holku, která má čtyřky prsa, má prostě boky, tvary a tak, takže postupně začala si myslím přibírat i tyhle ty modelky. Jsem taky taková XS modelka. No, to mi jako holky často píšou právě, já to vnímám i u sebe, že no, krásný prádlo, super profil, inspirace, všechno, ale kdybych měla tvoje prsa, tak to jako taky nosím, ale nemůžu si to dovolit, protože mám prostě velký prsa a to tvoje prádlo mi nesedí, no, protože to už vyžaduje jiný střih. A to, takže to vnímám i u sebe, vidím to jako u něj, že se snaží dělat to prádlo i třeba pro holky s většíma prsama a celkově. No. A to já třeba jako cením, že tam je ta různorodost, že vlastně i tam ty modelky jsou trošičku jiný, než na co jsme vždycky byli jako zvyklí, co se jenom objevilo v televizi. Takový ty prvoplánový sexbomby, ale pak jsou prostě holky, které jsou jako takový zajímavější typy, atypický. Takový jako atypický přesně. S vadama. A přitom je to tak jako kolikrát tak jako no. Pěkný. Že? U mě jsou třeba oblíbený hrozně ty moje strije. Martin to rád jako na fotkách přiznává a vždycky, když je někde na fotkách, já mám strije na zadku docela takový výrazný. Já už to nevnímám, protože člověk na sebe kouká každý den, ale vždycky pak v komentářích vidím, že jo, Kara, prostě strije, super, že to přiznáváte, že to neretušujete, takže to lidi mají rádi, no nebo jizvy. Zrovna z toho fotcení s tou motorkou jsem měla pěknou jizvu, protože jsem se spálila o ten vejfuk. Vlastně to fotil, nepamatuji si jméno, ale fotili jsme to vlastně, takže tam byl i majitel té motorky a přijel s ní, takže to bylo rozpálený, jak jsem se tam kolem ní kroutila, tak jsem si přiložila nožku a měla jsem takovýhle puchejř, takže to jsem měla památku potom, no. Takže různý jizvy, já taky mám po operaci jizvy, tak prostě lidi to mají rádi, no. Tak je to součást života, já mám třeba vysoký čelo a vím o tom, a vždycky někdo přijde a někdo mi to připomene. Už ty máš vysoký čelo. Fakt, tyjo, to jsem nevěděl za ty roky. Kde je to vysoký čelo? A každou chvilku mi to někdo jako připomene, tak dík, že to vím. No, tak asi půjdu na nějakou cirkulárku, nechám se useknout. Hele, nikdy nevíš, hlavně jako si to nemůžeš brát i ty. Hele, nechce Martin modela s vysokým čelem třeba. Vím o jednom. Jo, panský modelové moc nejsou, no. Většinou to fotil často sám jako na sobě. Že jako když udělal něco panského, tak narychlo sehnat nějaký kluky, jako asi je těžší než holky, protože ten zájem je velký od těch holek. Tak jako oni i sami píšou na ten Instač, si myslím, k ním, jakože hele, jsem taková maková, nechtěl byste se mnou fotit. No, Martin si prostě vybírá, no. Jestli mu ta holka do toho portfolia sedne, jestli musí to sedět taky, že jo, ty hadry musí furt, jako nejde jenom o tu holku, může jí nafotit jako jenom čistě pro umělecký účely, ale pokud ta holka má být na e-shopu, tak jí musí ty hadry jako sedět, no. Musí mít prostě dobrý typ postavy, aby se to prodávaly potom ty hadry, no. Jasný, no aspoň proto představivost, aby lidi viděli, jak to sedí třeba na nějaký rozměry. Mě taky spoustu věcí jako nesedlo. Vím, že jsme s Martinem narazili na to, že když jsme fotili prádlo nebo nějaké jako provokativnější věci, tak já mám takovej ten svůj, já nejsem úplně taková ta jako milá holčička, jo, taková ta, to, a když jsme fotili třeba mikinu s tím nápisem Láska, tak to je prostě jaká normální mikina, láska, jo, to takový jako líbivý, prostě to a já všude prostě vypadám jak bad bitch, takže Martin to fotil a říká, ty jsi hrozně přísná v tom, já bych potřebovala nějakou vlídnější tvář, prostě někoho jako milejšího,
A tohle lásky. Musím nafotit prostě na někom jiném, no. Takže ani já nejsem univerzální modelka. Já prostě mám ten svůj duck face a přísnej prostě kočičí oči a já vlastně mám takovou tu svoji jako provokativní sexy polohu a vlastně nic jiného asi taky jako úplně neumím, no. Kdybych chtěla působit jako mila nebo nafotit nějakou jako friendly kolekci, kdybych vypadala jak jako kluk nebo taková jako víc jako na pohodu holka, tak to jako moc nefunguje u mě, no. Jsem taková jako... Nefunguje, když mě jako slíkneš, no. Miky, máš taky nějakou sexuální kočičí polohu, nebo jak jsi to řekla? Já jsem si říkal, že až vydej Mikinu čelo, tak jsi první, kdo tam bude jako model. Čelista. No, a to by bylo dobrý, nevím, to bylo čelo a pod tím violončelo. To je jedno. Nemám žádnou sexy kočičí polohu, hele. A je to dobře, ale... jako, že každá ta modelka je jiná, no. To určitě. To teďka, jako... když jsem byl ve vaně s Peťou, tak mi podjeli nohy a byl jsem tam jak brouček. Jako, kdybys mi v tu chvíli chtěl dělat kolonoskopii, tak se nemusíš ani tolik snažit. Jako. To byla asi nejvíc sexy poloha za poslední dobu, co jsem udělal. Ejbum, no, jasný. Tak třeba Martin, že ho teďka radši odbočím od tématu, ty už si zabřednu úplně do jaký kočičí polohy a brouč. Ty se ptal, se neptej, brouky polohy. Tak Martin má teďka už i obchod teďka v centru, že se zaměřuje spíš i na ty turisty. Tam si už taky několikrát byla, jsem viděl, že polepšil si tím. Psychicky moc ne, podle mě. Tyjo. Tak já nejsem asi z pozice, že bych to mohla hodnotit. Myslím si, že je to velký krok jako dopředu, ale mít obchod takhle jako v turistickém centru jako Prahy, je to velký sousto, je to rozhodně náročný, asi jako finančně, logisticky všechno, takže navíc nejsme v jednoduché době, že jo, máme za sebou nějaký tady covidovou pandemii, která prostě ovlivnila tady ty věci. Turisti míň jezdili, že jo, takže blbá doba, no, ale chtěl to, má to mít, no. Takže uvidí se asi časem, no. Teďka. A plánujete spolu ještě nějaký teďka focení? Nebo ne? Tak nebo nějakou třeba kolekci, která by byla přímo jako focená jenom na tobě? Protože vím, že jednou to tam něco takovéhohle proběhlo. Jo. Plánujeme nějaký... Pokud to není tajný teda. No, asi ne, no. Tak jako jste teda asi teďka první, já jsem to ještě nedávala ani na Instač, ale můžu tady asi říct, že jako... To bude oteplovačky, nový oteplovačky. že začínáme... A kamaše. Začínáme ladit nějaký jako set spodního prádla, který by byl pode mnou, jako návrh. To jsem se i chtěl zeptat, jestli plánuješ nějakou jako svoji značku, že vím, že jednou si měla spodní prádlo. Já jsem dělala ty kolaborace jako s těma značkama. Ano. Že jsem právě se občas spojila s nějakou značkou a udělali jsme návrh, který byl inspirovaný mnou a teďka vlastně s Martinem to je to stejný. No. Takže teďka jsme úplně na začátku. Jako ladíme nějaký návrhy s jeho týmem. Takže uvidíme, co z toho vzejde. Ale svoji značku mít spodní prádlo není asi úplně... To si musí být pěkný očistec. Jasný, tam musíš mít všude kolem toho ten marketing a možná i ten tým, aby ti s tím pomohli. Hlavně jako pokud bych ho chtěla vyrábět v Čechách, tak si myslím, že to je jako dost náročný, protože tady fakt zvládnou možná nějaké jako braletky nebo takový ty jako... Jsi prostě omezený, no. Nezvládneš tady... Když to řeknu, tak jako možná, nevím, jestli budete vůbec vědět, ale kdybych chtěla prostě vystuženou podprsenku nebo nějaký korzet, nebo bych v té kolekci chtěla mít plnohodnotný jako prádlo se vším, s kosticí, s tím košíčkem, tak to jsou prostě technologie, které tady ti nějaká malá výroba jako prostě nedá. No. Jakože ušít, dát gumu a našít na to dva triangly je prostě jednoduchý, to zvládne každá švadlena. Ale takový prádlo nesedí všem a toho tady je plno, no. Takže nevím, jestli bych se úplně pouštěla do vlastní výroby. Spíš by asi bylo zajímavější najít nějaký zajímavý značky a ty sem třeba natahat nebo mít e-shop a přeprodávat jako nějaký zajímavý značky. To asi spíš, no, ale vyrábět, šít vlastní prádlo, myslím si, že to nevydělá jako tolik, no. Jak ty vnímáš muže a spodní prádlo? Jako myslím mužské spodní prádlo. V jaký jako kvalitě? Trenky? No, co bys doporučila? Slipy, trenky nebo boxerky?
Nebo to, žádný. Nebo žádný. Komando. No, to asi můžu říct. No, když jsme se poznali s přítelem, tak chodil na ostro, takže to bylo fajn, to bylo, jako, to mi bylo sympatický. To byl vlastně první muž, u kterého jsem se s tím setkala, takže why not, klidně, klidně choďte na ostro, chlapi. Ale co se týče jako spodního prádla u mužů, to jsem nějak jako nikdy asi neřešila. Jakože je fajn, když nemá v těch trenkách díru, no. Ale jinak jako nějaký tak to eliminuje Calvin Klein, prostě normální jako klasický boxerky, jako asi sluší každému chlapovi, no. Slepy asi úplně ne. A takový ty volný, kraťasový, to ani nevím, jak se tomu říká. Na tak černo. To je druhá půlka. To asi taky úplně jako. Já vždycky nechápu, jak tohle může někdo jako nahňát se do těch džínsů. Mně to přijde hrozně látky a všeho. No, takže já asi znám jenom. No je to půlhodinová práce. Ne? Já mám třeba dneska takový trošku volnější citronama. To bych se já potřebovala asi v tomhle vzdělat. Když nějaký takový se u nás doma objevili, tak jsem je nosila já jako kraťasy na doma. No, takže. Třeba angráči mají teďka trenky s kapsičkou. Pro nádobíčko. No. Úplně zvláštní kapsičku. Těsný trenky se nedoporučují mimochodem kvůli úbytku spermií. Ano. Jo, ano, si telefony v kapsách. Jako ta lymfa, že jo, a tady to všechno, co všechno to jako škrtí. Teď jsem se poprvé setkala s T-front střihem, což je vlastně tanga zepředu, bych to měla jako popsat. Aby zadek byl v teple, že ta silnější část je vzadu. No, takže. Počkej, jako pro muže nebo pro? Ne, pro ženy. Takže to je pro mě jako novinka, to bylo hodně jako pro mě. Počkej. On nemusí, tak se jenom otočíš ty, co jsou správně, ne? Ano, když máš pinovou jednu stranu, tak to ty. Počkej, jakože nosíš to tenký vepředu, jo? Jo, no prostě jako tanga, kdyby se otočily, takže přesně jenom ta šňůrka je vlastně zepředu. Jmenuje se to T-front střih. A kalhotky, bodíčka, všechno jako se dá s tím koupit. No. A jako je to prej právě i ze zdravotního hlediska dobrý třeba na to, aby se ty uzliny v těch tříslech vlastně nepřiškrcovaly těma kalhotkama. Takže to je prospěšný. Představu ten e-shop, víš, jak máš úplně ty stejný tanga. Blbě se to fotí. No. Půlku dáš T-front a teď ti přijde, tak objedná T-front, tak jenom to balení vemeš, otočíš, jo? A to samý, přesně, no. To, no. Cedulku musíš. Ale nechtěla jsem teda, jakože jsem odběhla od toho tématu, nechci dehonestovat nějak jako výběr mužského spodního prádla, ale tam já začínám a končím prostě u Calvin Klein jako boxerek, jsou pěkný, to jako to. Napadá mě, Miky, měli bychom vymyslet nějaký pro fotografii, víš, jakože s kapsičkama, pro baterku, pro SD kartu, závisit foťák. Vy fotíte, když fotíte, tak fotíte v trenkách? Samozřejmě vždycky na ostro, vždycky. Já mám trenky teda většinou, v těch kalhotech ještě. Ale jako říká se, že když chodíš na ostro, tak to pomáhá se sexuální výdrží. To můžu potvrdit, no. To přítel říká. Já to taky, nemůžu potvrdit, no. Ani vyvrátit. Teda. Že tam hrozíš potom takový to zup, pong, au. No hlavně. a už to prostě neuděláš, to zup ne, dolů. Ne, to je asi pravda, no, protože vlastně to mužské přirození, jak je furt vystavovaný nějakému kontaktu a vlastně furt se jako odírá. odírá přece jenom náchylnější trošičku, my jsme takový jako. Tak pak jako ten chlap víc vydrží, no. Hned ho nerozhodí každý dotyk. No hlavně, když jdeš na ostro, tak si můžeš rozhodnout podle toho, jaký máš den, si hodíš doleva nebo doprava. Ale musíš si dávat sakra velký bacha pak na ten zip, protože nemáš pak žádnou vrstvu. Jako. No a kdyby se zip nosil na zadní části, že by se vepředu ten zip úplně odstradil, tak by to bylo příjemnější někdy. Ne? Jako, že by ses rozepínal vzadu. To by si kulturista v životě nesundal kaloty, ty vole. Jak tam nedosáhnu, víš? To je pravda. Ježiš, to jsme zabrali asi do jiných témat. A vy máte rádi, chlapi, jednoduchý věc, tak bych si to úplně nekomplikoval. Jo, a my na sucháču děláme. Sucháč, no, to je dobrý. A ten si asi opotřebuje pak. Ne? Ty bys potom nemohl v noci chodit do parku čůrat, protože bys byl všude slyšet. Podle mě jsou úplně šílený jako na knoflíčky, nějaký pánský spodní prádlo, který má jako knoflíčky. To mi přijde hrozně jako komplikovaný. To jsou tři knoflíčky, to než bych jako to s tím něco udělala. Tak. Jako spodní prádlo na knoflíčky? No, že jsem viděla nějaký jako trendslag, který vlastně. A nejsou tam jen přidělaný? Jako to nevím, no. Jako na proč tam jsou teda. Ne, no na okrasu. Některé trenky máš s knoflíčkama normálně. Viděla jsem nějaký, no, že měli knoflíčky. Myslím, že zrovna mám knoflíčky. A tak jestli jsou jenom na okrasu, tak OK. No. Karo, co bys vzkázala, to máme vždycky. Co bys vevěsila na billboard? Ano. Aby to k
každý den vidělo co nejvíc lidí. Nějakou větu, nějaký statement, něco. Podle čeho ty se řídíš? Já mám ve svém životě už spoustu let jenom jeden statement. To, pokud bych si někdy nechala něco vytetovat, tak to bude tohle. A to je yesterday you said tomorrow. To je takový můj celoživotní problém, že odkládám pro věci. Takže non-biliguální posluchače. Včera a to se díváš na mě. Jako. teď jsem to zcela upřímně nemyslel. Dobře. Ty jsi mi úplně vysměl z rytmu. Včera si říkal zítra. Obzvlášť to platí v dnešní rychlé době, prostě na nic nečekat a nic neodkládat, a pokud něco chcete, pokud vás něco táhne niterně, jak to prostě udělejte, začněte s tím, nečekejte na správnou příležitost, ale začněte prostě těma malýma krůčkama a hlavně trpělivost, protože když je člověk trpělivý, tak často dojde dál a je úspěšnější než někdo, kdo má třeba talent, ale tu trpělivost nemá. No. Takže yesterday you said tomorrow. Karol, bylo to moc příjemné povídání s tebou. Ještě jednou moc děkujeme, děkujeme, že jsi přijala naše pozvání. Bude to trošičku jiný téma, než na co jsou třeba lidi u nás zvyklí. Každopádně někdo může díky tomuhle podcastu zjistit, jestli nosit tenkým dopředu vlevo nebo vpravo. Každý si v tom najde to svoje. Držíme ti moc palce v tvý tvorbě. Ať na tebe čím dál tím víc jako lidí nahlíží jako na profesionálku, a ať se spíš tebou inspirují, než nehodnotí. A ať se ti vyplní všechno, co si přeješ, a třeba se zase někdy v podcastu nuly sobě potkáme, že budeš mít něco nového, můžeme probrat něco dalšího. A třeba už budeme mít svoje vlastní trenky, nějaký brandový. No, zero trenky, budou neviditelné. Třeba by si nám si mohla pomoct, ale jaký trenky udělat pro fotografy. Bez knoflíčku. Už jsme si dneska řekli. A s kapsičkama. Jo, pojďme do toho. Jak se říká tím tenkým? T-front. Vymyslíme chlapský T-fronty. To nevím, kam byste tu šňůrku chtěli zařadit. Jako mezi jako koule, nebo jako doleva doprava. Ne, doleva doprava, podle dáva, když si to přichodíš. Ale i u holek se to dá hodit doleva doprava, no, akorát to pak neplní ten účel. Já jsem hozený na obě strany teďka. Moc děkujeme. Já moc děkuju za pozvání, bylo to s váma fajn. Pro další hosty, pokud dostanete pozvání tady ke klukům, rozhodně neváhejte, přijďte. A taky vám přeju, ať jste úspěšný v čem, co děláte ve vaší tvorbě a v podcastu. Moc děkujeme. A teďka je tvoje zase šance všechno zopakovat. Palec, odběr, zvonek. To bylo určitě slyšet. Palec, odběr, zvonek. Jo, přesně. Jo, pomáhá to. Díky moc. Děkujeme. Mějte se.